Vážené dámy a pánové, vítám vás dnes u dnešních aktualit naživo a mám tady skvělého hosta, naši sympatickou milou poslankyni SPD Karlu Maříkovou. Karlo, dobrý den. A dneska mám dvě závažná témata. Za prvé, před chvílí prošel nový stavební zákon díky hlasům poslanců SPD. Pro občany to bude znamenat zásadní zrychlení a zjednodušení možnosti stavby vlastního bydlení a také méně byrokracie. Výsledkem tedy bude, že si občané budou moci jednodušeji, rychleji a snadněji pořídit vlastní bydlení a samozřejmě by to mělo přispět také k levnějším cenám pořízení bydlení, protože by se mělo rychleji stavět. Ostatně, co se týče délky stavebního řízení, Česká republika byla na úrovni Bangladéše, kdy pořídit si stavební povolení trvá mnoho let a jsme opravdu hodně, hodně za vyspělými zeměmi. A za chvíli si vyvrátíme právě ty pomluvy a nepravdy, které se někteří snaží šířit o tomto zákonu. A Karla, ta je tady ohledně druhé části dnešního videa, protože dnes před chvílí se rozhodlo na organizačním výboru sněmovny, že ten zákon o veřejném zdraví, ten takzvaný zákon o veřejném zdraví, kterým chce vláda zásadně omezit svobody a práva občanů a zavést skrytě takzvaný covid pas, tak bude se projednávat na příští schůzi poslanecké sněmovny, která začíná 5. července. A jak víte, tak se nám podařilo včera shodit ten zákon ze stolu, takže na této schůzi se projednávat nebude. Takže k tomu se Karla, která to má u nás v SPD na starosti, vyjádří v druhé části videa. A teď pojďme ke stavebnímu zákonu. Základním plusem předkládaného návrhu, respektive toho návrhu, který už dneska prošel před chvílí sněmovnou, je z hlediska procesních změn jedno řízení, kterým se stavba zároveň umístí i povolí, vedené jedním úřadem, přičemž výsledkem bude jedno povolení. Za druhé, ke zrychlení povolovacích řízení přispěje stanovení závazných lhůt pro vydání povolení. Dneska byla situace taková, že jste čekali a úřady vlastně měly prodlevu a občané pořád čekali, když si chtěli něco postavit. Další věc, která se bude měnit díky hlasům SPD. Stavební úřad bude muset rozhodnout do 30 dnů od podání v úvozovkách bezvadné žádosti. Ve složitějších případech do 60 dnů. U záměru vyžadujících posouzení vlivu na životní prostředí EIA maximálně do 120 dnů. To jsou větší, složitější stavby. Ve zvláště složitých případech bude možné tyto lhůty prodloužit, a to o 30 dnů nebo o 60 dnů. Ale je tam fixní lhůta, kterou prostě nebude moci ten úřad už předložit. Dále tam bude, už ji nebude moci překročit. Dále tam bude zajištění dodržení zákonné lhůty ze zákona. A to možností navýšit i počet úředníků, přesunout tam nějaké úředníky, pakliže mají prodlevy. Aby prostě z hlediska toho občana se vždy musela dodržet ta lhůta. Cílem navrhovaných změn je možnost realizace stavby v co nejkratší době, v zásadě do jednoho roku od podání v uvozovkách bezvadné žádosti o vydání rozhodnutí o povolení stavby, a to včetně případného odvolání proti tomuto rozhodnutí. Takže to, jak si občané, když si chtěli postavit rodinný domek, když si kdokoliv z vás chtěl postavit rodinný domek, tak všichni víte, jaké to bylo obrovské martyrium. Kolik to trvalo a kolik razítek jste potřebovali a jak jste čekali taky dlouho často, tak to všechno by mělo teď tím novým stavebním zákonem díky hlasům poslanců SPD odpadnout. Dále, úsporu času bude představovat také integrace dotčených orgánů do nové struktury stavebních úřadů. Hodnocení dotčených veřejných zájmů pak bude probíhat přímo stavebním úřadem, takže ne nějaké obíhání dalších úřadů. Investor si nebude muset před podáním žádosti u stavebního úřadu obstarávat vyjádření dotčených orgánů. Takže opět víte, když si něco stavíte nebo vaši známí, kolik jste potřebovali razítek si obíhat a jaká to byla byrokracie. Teď už to před podáním žádosti u stavebního úřadu si to nebudete muset obstarávat. Velmi důležitým principem je tlak na dodržování lhůt nejen na stavební úřady, ale i na dotčené orgány. Proto pro všechny neintegrované dotčené orgány bude platit takzvaná fikce souhlasu, to je hrozně důležitý, ke které dojde po uplynutí lhůty pro vydání vyjádření nebo závazného stanoviska. Co to znamená v praxi, ta fikce souhlasu? Že když úředníci nebo úřad prostě nesplní lhůtu, tak to automaticky bude znamenat souhlas. A to dnes nebylo, dneska čekal občan, dneska vy jste čekali a se někdo probudí někde. Jo, vy jste se dožadovali a tady je zavedená ta fikce souhlasu. To znamená, jestli úřady prostě mají moc času,
tak už nebude čekat občan. Prostě automaticky bude tím pádem souhlas, protože oni se v té lhůtě už nevyjádřili. Proč musí dojít ke zkrácení přípravy realizace staveb? Proč vlastně je ten princip zákona, který jsme prosadili? Pro povolení stavby se bude zpracovávat podstatně jednodušší dokumentace, než je dnes dokumentace pro stavební povolení. Pro neintegrované dotčené orgány bude platit tzv. Fikce souhlasu. To znamená, pokud dotčený orgán nevydá vyjádření do 30, respektive 60 dnů, tak bude platit, že souhlasí a nemá žádné připomínky. To znamená, že stavebník, občan, již nebude čekat dlouhé měsíce. To je přeci skvělé. To je úplně perfektní. Takže občan vždycky bude už vědět, hele, tak buď se vyjádří do 30 dnů ten úřad, nebo když se nevyjádří, tak úřad má smůlu a stavebník prostě má souhlas tím pádem. Stavebník bude se stavebním úřadem a neintegrovanými dotčenými orgány komunikovat prostřednictvím portálu stavebníka, dokumentace bude podávána elektronicky, celý povolovací proces bude digitalizován a průběh řízení tak bude transparentní. Bude pouze jedno řízení, to znamená pouze jedno odvolání a případně jedna správní žaloba. Takže tady jsem slyšel nějaké pomluvy od ostatních stran, oni jsou asi, prostě jejich zájem občan není na prvním místě. V Čechách máme předražené bydlení, lidé jsou zoufalí z toho, když si mají něco stavět, kolik potřebují papíru, povolení, a to říkám, i ve srovnání s vyspělými zeměmi západu jsme daleko na chvostu na úrovni rozvojových zemí, co se týče délky stavebního řízení. A my v SPD jsme to chtěli napravit, aby se pro občany, pro běžné občany, zrychlilo stavební řízení, zjednodušilo, odbyrokratizovalo, tím pádem se zlevnili taky to, zlevnila to ta stavba. Vždyť si vemte, o kolik se prodražují stavby i občanů jenom tím, že donekonečna čekají na různá povolení. Takže to všechno by se teďka mělo zlepšit. A je teda pravdou, já nerad mluvím o jiných politických stranách, ale jediné dvě strany, co pro to dneska hlasovali, a už to čtete i v médiích, bylo celý poslanecký klub SPD a poslanecký klub Hnutí ANO. A potom jenom tři poslanci z nějakých jiných poslaneckých klubů, nebo respektive z jednoho poslaneckého klubu. Všichni ostatní, protože je před volbami, a ty ostatní strany, všechny ostatní strany, co jsou tady ve sněmovně, takže TOP 09, ODS, KDU, ČSL, Piráti, STAN, ČSSD, komunisti, všude byli poslanci, všude jsou to poslanci, kteří kvůli tomu, že už se blíží volby a že 4 měsíce před volbama, tak odmítli podpořit tento stavební zákon, přesto to těsně prošlo, protože nechtěli, aby SPD a potažmo Hnutí ANO, ale my s Hnutím ANO nemáme nic společného, tak, aby měli pozitivní body u občanů před volbami. To byl jediný důvod, proč oni to donekonečna to tady obstruovali, donekonečna se to snažili obdalovat, ale stejně to neoddálili, protože, jak já vždycky říkám ve videích, když má někdo ve sněmovně většinu, tak to nebylo donekonečna, párkrát to zkusili a stejně to nakonec většinou prošlo. Takže jsem rád, že díky, že SPD mohlo pomoci tento problém, který se táhne 20 let v Čechách, 30 let se to táhne. Tahle ta byrokracie, ty neskutečné řízení. Často, když si vzpomínejte, kolik bylo podezření i z netransparentního jednání, z úplatků různých na stavebních úřadech a podobně, aby se něco urychlovalo. Tak a kolikrát už to šetřila i policie, takže tohle by se všechno mělo zlepšit, abyste si mohli mnohem lépe, rychleji po vzoru vyspělých západních zemí postavit prostě třeba svůj rodinný domek, nebo aby se stavilo taky víc bytů a tím pádem by se mohly zlevnit ceny bytů, aby bylo také to přístupnější pro občany, protože víte, jak jsou byty předražené, hlavně třeba ve velkých městech. Tak a teďka už k zákonu o ochraně veřejného zdraví. To, co jsem tady říkal, navěsíme i v textu teďka pod video na mém Facebooku, na YouTube to navěsovat nejde, tam je jedno video, aby právě jste měli všechny ty argumenty písemně a jsem rád, že se SPD podařil další důležitý krok z našeho volebního programu zjednodušit, zrychlit stavební řízení pro běžné občany, aby bylo levnější a přístupnější pořízení vlastního bydlení, ať rodinného domku nebo bytu. Tak a teďka, Karlo, přibližte nám znova, občané jsou velmi informováni, ten zákon o ochraně veřejného zdraví, ten šílený zákon, co tady vláda tlačí. Tak je to tak, jak už jste slyšeli, po včerejšku, kdy se vládě Hnutí ANO a ČSSD nepodařilo v legislativní nouzi, tedy zkráceném procesu, projednat zákon o ochraně veřejného zdraví, ho zařadila na příští jednání poslanecké sněmovny, které začíná 5. července. Jen připomenu, že ten zákon zavádí skrytě COVID pas a má omezit občanům vstup do veřejných prostor a provozoven, pokud se neprokáží, že jsou testováni, očkováni nebo že prodělali COVID-19.
14. My uděláme všechno pro to, aby ten zákon neprošel, podáme návrh na zamítnutí, protože ten zákon porušuje ústavu, porušuje práva a svobody občanů, které jsou zaručené ústavou, a i Rada Evropy se jasně vyslovila, že očkování musí zůstat dobrovolné a občané nesmí být zvýhodňováni, protože jsou očkovaní, nebo naopak neznevýhodňováni, protože očkovaní nejsou. Očkování musí být dobrovolné a my budeme vždy bojovat za občany, aby byly dodržovány jejich ústavní práva a svobody. Tak Karlo, děkuju. Karla to u nás má na starosti, protože je členkou zdravotního výboru, ostatně Karla je povoláním zdravotní sestra. Takže Karlo, sledujte to, budeme vás zase v přestihu průběžně informovat o tom, co se tady bude kolem toho zákona o veřejném zdraví dít. Budeme samozřejmě apelovat průběžně i na poslance ostatních politických stran, stejně jako jsme to dělali i do včerejška tady ve sněmovně, kdy jsme mluvili s ostatními poslanci i na výborech, aby odmítli tento zákon. Přesvědčovali jsme je, i veřejně jsme se k tomu tady vyjadřovali a jsme rádi, že se nám to včera povedlo, že se tenhle ten zákon, ta novela zákona o veřejném zdraví, ta diskriminační novela, že se nám ji podařilo schodit ze stolu. Trošku se musím tedy pousmát, když jsem slyšel, že nějaký nezařazený poslanec, jeden nezařazený poslanec, že prý tady něco ve sněmovně ovlivnil. Ti nezařazení poslanci nejsou ani členem žádného výboru, to znamená, nemají možnost ani mluvit s jinými poslanci, upřímně ani se tady s nimi žádné ty jiné politické kluby nebaví, protože když nemáte poslanecký klub, tak nemáte žádný vliv na nic. Takže mě trošku zamrzelo, že si tuhletu aktivitu SPD tady přivlastnil někdo, kdo tady je jenom buď v jedné osobě nebo ve dvou osobách, takže nemají žádný vliv v poslanecké sněmovně, ani nikdo tady neposlouchá. Takže ale s tím už nic neuděláme, my budeme pracovat dál, my jsme pozitivně naladění. Znova budeme tady přesvědčovat ostatní velké poslanecké kluby, stejně jako je velký poslanecký klub SPD, a budeme mluvit s těmi poslanci. My se to snažíme i bartrovat za různé věci, my se snažíme, aby jsme tady probíhají politická jednání, aby jsme prostě ten zákon o té ochraně veřejného zdraví, tuhle tu novelu zákon, aby jsme ji znovu se nám ji podařilo schodit ze stolu. Takže Karlo, děkuju, budeme průběžně zase informovat občany, jaký to bude mít vývoj, a já vám přeju krásný den, mějte se hezky. Tak je, krásný zbytek. No a těším se i s Karlou zase, že se tady potkáme v našem videu, ať se daří.